Můžeš. Budeš jít cvičit, jo? Super, takže před videem co umíme. Ale máš to ke mně. Tak a budeš nehonit. Budeš mě honit. To mě neběží. Už je tady. Kde je pes? Tam je to stromem. Dáš čo? Jakože mě nehoní. Tam vzadu někde. Ten pes už běží. Čum na to. Mlíčko? Mlíčko. Co umíme? Hupla! Sejmo. Tam na nás někdo čumí. Pes tam něco oprcává. Seš? Pes! Dáš, jsem tě trénovala. Hon tady. Tady. Jak se to dělá? Takhle. Tady. Tady podles. Tady podles. Tady. Pojď, pojď. Všechno tady. Se dole. Co to už? Klíště tak. Jo. Jakýho? Jsi Tak dobrý den, já s vámi... Ukončí naše video. Já jsem s vámi chtěla udělat rozhovor. Nedýchejte na moji ruku, Cimana. Bye. Pes už nám běží do cíle. Tady máme něco velkého. Co jsi udělala? Tady máme taky něco velkého. A tím končí video. Co ona udělá? Ne. Tam mě nespadně na štěrku, ty krávo. Já se hezky držím.